Prohlédněte si vznik hranaté součásti v prostorovém zobrazení a zároveň vznik sdružených průmětů. Rotační součást vzniká velmi jednoduchým způsobem, změnou průměru v určité délce. I zobrazení bývá jednoduché, stačí jeden průměr. Představte si pohled ve směru šipky a konfrontujte svou představu se zobrazeným průmětem. Představte si pohled ve směru šipky a konfrontujte svou představu se zobrazeným průmětem. Představte si průměty jednoduchých složených těles.